Dobrý den, tady vás zdraví Áďa. Teď vám předvedu třeba například, jak přeplout tady od toho, bez držení nosu, na druhý konec a dotknout se toho lehátko. Koukejte. A je to docela vynikající. Teď vám ukážu, jak skočím z toho hátka, takže se stoupnu. A skočím do vody! Tak tohle má ukázka. Teď vám předvedu nějak nepovedený skok, jo, lehátko. Ještě především vám můžu ukázat i šipku. Je to příjemné. Musím vám říct, tohle musíte samozřejmě zkusit. Teď uděláme pacáka. Tohle je pacák pozadu. Teď uděláme popředu. Tak. A za chvilku u dalšího dílu se uvidíme. Za chvilku u dalšího dílu se uvidíme. Ahoj!